Letošní 132. velké pardubické se Slavia pojišťovnou předcházela tisková konference Jockey Clubu České republiky, při níž došlo nejen na losování startovních čísel všech aktérů. Této čestné funkce se ujal trojnásobný vítěz velké pardubické Josef Bartoš. Dlouho si myslel, že letos pojede Teofila a ve hře byl i Eneas. Nakonec je všechno jinak a stájová jednička Josefa Váni mladšího se vyhoupne na Branch Royala. Vůbec mě to nenapadlo, že Branch by běhal ve velké, protože říkali jsme si, že zaměříme ty starty na Francii, na ty crossové dosti ve Francii, kterých je tam spoustu, a v průběhu roku vlastně jsem řešil, jestli budu jezdit toho Fila nebo ne, a byl tam ještě ve hře Eneas, kterým jsem vyhrál cenu Labe, takže jsem v něm viděl potenciálního koně do velký pardubický, ale letos jsem nesešel úplně s formou, takže jsem si tak nějak myslel, že už to zkusím znovu na toho Filovi. Ten Branch to opravdu bylo na poslední chvíli, to jsem nevěřil. Dráha na 132. velkou pardubickou se Slavia pojišťovnou bude perfektně připravená a dá se čekat měkčí půda. Ředitel dostihového spolku Jaroslav Miller v rozhovoru také prozradil novinku, kterou pardubické závodiště připravuje na rok 2023. Všichni víme, že velká pardubická je zahrnuta do seriálu Crystal Cupu. Jedná se o projekt, do kterého jsou začleněny státy z Francie, Irsko, Polsko, Itálie a další, samozřejmě Česká republika v rámci velké pardubické. Já bych byl velice rád, aby se nám podařilo uspořádat ještě jeden Crystal Cup v České republice v Pardubicích. A právě tento typ dostihu by měl být zaměřen pro ty zahraniční účastníky, abychom je přilákali, abychom je přivedli na pardubickou dráhu. To znamená, že musíme udělat zajímavý kurz, musíme zajistit zajímavé finanční plnění a samozřejmě musíme připravit dráhu tak, aby byla lákadlem pro velkou pardubickou. 132. velká pardubická se Slavia pojišťovnou se vrací ke své původní dotaci 5 milionů korun. Podle předsedy představenstva dostihového spolku Petra Kvaše má závodiště obrovský potenciál nejen pro dostihový sport, ale i pro jezdecké disciplíny. Samozřejmě bez veřejných prostředků, ministerstvo zemědělství, kraj, město, by to nefungovalo, ale ten obrovský zájem sponzorů, to, že s námi zůstali i v těch těžkých letech, a to, že vlastně všechny čtyři kvalifikace jsme měli velmi slušné návštěvy, bylo vidět, že ty lidé čekají na tu příležitost jít na dostihy, užít si to, takže doufejme, že se to přenese i do těch dalších let. Určitě to je cítit, že dostihy mají v Pardubicích domov a že tam se, že dostihům se Pardubicích daří. Velká pardubická je samozřejmě spojena i se sázkami. Roční sázkový obrat na dostihy u společnosti Tipsport se pohybuje kolem 50 milionů korun. Generální ředitel Tipsportu Petr Knibel by rád tuto sumu výrazně navýšil a přivedl k dostihovému sportu podstatně více sázkařů. Dobrou zprávou je, že Tipsport chce u dostihu jako hlavní partner zůstat a pomoci tomuto odvětví k dalšímu rozvoji. Velmi rádi bychom u dostihového sportu zůstali jako hlavní marketingový partner. Ta spolupráce se zatím jeví úspěšná, ale jak jsem říkal už v průběhu tiskové konference, ono z mála se roste docela snadno a docela rychle, ale věříme, že ten růst toho zájmu našich sázkařů o dostihové dění bude stále pokračovat, takže věřím v úspěšné jednání s Jockey klubem a v prodloužení smlouvy. Prezident Jockey Clubu České republiky Josef Bečvář na pražské tiskové konferenci prezentoval také další cíle dostihové autority. Mezi aktuální výzvy patří jednání o navýšení státních dotací, ale i převzetí Pony ligy. Důležitým tématem byl také nadační fond Jockey Clubu. Všichni si přejeme, aby ty situace nenastaly, ale bohužel život je takový, že ta situace nastane. A jsem rád a patří velké poděkování všem, kteří dali 100 korun, někdo dal 500 korun, někdo dal 50 tisíc. Já jim strašně moc děkuji, ani jsem to nečekal. Nečekal jsem tu sounáležitost, patří to k našemu sportu, náš sport je velice rizikový, jestli, ale i ten trenér, i ten stajový personál může tam dojít k situaci, na kterou nikdo není připraven. Takže asi takto.